Oh, on kom nog weg. Nee. Auw, je zit echt wel hoor. Blootwiener, kibber. Zeker uit. Dan moet je meestal een keer hebben. Ja, dat is wel. Cosa stai vedendo? Ah, posso no, tak cazzato. Oh, non posso lascia però. Uscendo. No, piccia, mi to zase podklouzlo. Ty krávo! Házej to sypem, ty bez si to. Já jsem mi to tam dolízlo. Pojď kráva. To je krávky. Semino. Jsem na druhém břehu. Ty krávo. Tam jdu ven, ty vole. Chceš ještě skákat? Co? Chceš ještě jednou skočit? Jo. Já tady počkám hodin si to. Ty nebudeš skákat? Já už jdu ven, ty vole. Proč? To je mi zima, vole. Tak plavej. Tak pojď. Jdu skákat. Pozor, ty vole, to je kosa. Ty posvěral, ne? Naposled ti to háži, pojdu ven. Tak je to můj poslední skok. A nějaký dobrý, vole. Zkusím. Chci, že to bylo to peklo. Počkej, já nejdřív vyležím. Kurva komarska. Jaj. Co jde na skok? Jo! Pojď mi ten provaz, já tě tady podržím. Já už skakat nebudu. Pojď to zase vypadl. Naposled. Hej, poslední skok. Tyhle ty nezdal kreativní. No tak dobře vyčenu. Hlavně na to. Já! Já what? Ty kunda! Už tak to štěpal. Kročíš. Jsem vodník. Ajaj. Takový prst. Co? Cože? Ty prst takový bambu. To taky na své, netáváš kostky. Ouch!
To je bolest, tady to. Zasraný lano. Jo, Mado. Jo, já tam přijel. Ty koukej na to, vole. Zasraný lano. To je normální, jo. Já jsem víc, jak to počívám. Já to si ho po hubě.